Vojenský historický ústav Praha je vojenským zařízením spadajícím pod Ministerstvo obrany České republiky. Vojenský historický ústav je vědecko-výzkumné muzejní a knihovní zařízení Ministerstva obrany České republiky. Jeho posláním soustavně a cíleně zhromažďovat písemné a hmotné památky k dějinám našeho vojenství a armády a odborně tyto fondy a sbírky opečovávat. Vojenský historický ústav Praha je vědecká instituce s dlouholetou tradicí. Vznik a působení Vojenského historického ústavu Praha jsou úzce spjaty s prvním československým vojenským odbojem a samotným založením Československé republiky. Lehký tank vzor 38 byl nejúspěšnější předválečnou československou tankovou konstrukcí a je pokládán za nejlepší lehký tank počátku války. V září 1935 představila firma Českomoravská Kolen Daněk Praha ČKD prototyp nového lehkého tanku iránské vojenské komisi, která se v Evropě ohlížela po obrněných vozidlech, která by mohla zahradit do výzbroje svých ozbrojených sil. Po zhlédnutí výrobku ČKD Praha objednala iránská strana 50-kusovou sérii pro svoji armádu. Když československá armáda vyhlásila soutěž na nový lehký tank na doplnění stavu LT-35 u pluku útočné vozby, nabídla firma ČKD Praha upravený prototyp tanku pro Irán. Konstrukční kancelář oddělení speciálních vozidel ČKD Praha, jejíž vůdčí osobností od samého počátku byl inženýr Alexej Surin, Rus po emigraci ze své vlasti v Československu domestikovaný, upravila prototyp podle zadávacích podmínek naší armády. S prototypem byly provedeny intenzivní jízdní a střelecké zkoušky, které překonaly veškerá očekávání. Armádní komise navrhla zařadit tank do výzbroje našich vojsk. Zavedení bylo pod názvem Lehký tank vzor 38 a proběhlo 31. srpna 1938.